Ok, takže čemu já jsem nového videa, ale si máme opět GTA 5. A dneska děláme za Frankýho. Zároveň to je zkouška mýho mikrofonu, doufám, že za play. A jestli funguje vůbec ta tabla, to jsme nějak od těch dvou, to budeme se pořídit nějaký jiný. A doufám, že teda bude v pohodě. Každopádně, já bych teda udělal jako první věc, jak si ho přelítnem, že to takhle, nebo to nejde. Dám mu... Taky prostě boty. Taký random shot, jehla. A, no, to úplně ne. Kubo, jo. Ne. Pičko, já. To jsme dělali. Jo, tady jsou černý Los Santos. Vypadá úplně dost swagově. Nebo swagově, dost swag. A když jsem tam minule slíbil, že přijdem na Michaela, nebo že zkoušíme Michaelu, bo to, jak jsem Michael upravil. No, no, musí like, ty vole. A že prostě zkoušíme to, jak jsem upravil Michaela. Nevím, jestli ten mikrofon funguje upřímně. Funguje? Funguje? To uvidím při videu. Tak. Ho ho ho. Ho ho ho. Michael. Tak. Jenom jsem bral Michaela. Myslím, že mu dal teď měl účes. Teď jsem... Je to opravdu teď jako nostalgicky, protože hraju na starém sejbu, kde jsem měl teď poprvé a to tady zase kčije. Už zase tady kčije, takže se tady nic nekoná. Teď konc a mám tady auto, mám tady auto. Mám aspoň ukážu to auto, jo. Co tady dělat gym, ty vole. Co tady dělat gym. No, se podívám trochu dál. Vaj, ty vešel sraz. To nechci. Ježiš, jo. Tak. Jsem mu trochu poupravil auto, jsem mu dal jinou barvu, dal jsem mu modrou. Ale když se podíváte jakoby s odleskem, má nějakou trochu jinou modrou, takže se na to vypadá dobře. A takhle určitě nepůjdu. A takhle určitě nepůjdu takovou počasí natáčet, nebo natáčet, prostě nepůjdu v takovém počasí. Ven. Já smysl. Takže. Můžu trochu nastavit ten mikro. Teda pojď. Každopádně doufám, že ten mikrák bude v pohodě, hlavně, že funguje. Hlavně doufám, že funguje. Protože to je ty. Takhle. Jsem blízko toho mikrofonu úplně kokot. Takže doufám, že bude fungovat, přinejmenším se dám nějaký nenápadný, přinejmenším se koupím nějaký jiný mikrofon. Jo, on furt chče. No nic. Nedá se nic dělat. Nic. Půjdem ten. Tak. Doufám, že to mikrofon funguje. A když já tak to je hod prdel, jo, koupím jiný. No hlavně, že jde, doufám, že jdu slyšet dobře. A no nic, takhle jsem poupravovat Michaela, že bych se mohl podívat, co jsem mu dal třeba do garáže, protože já sám si to nepamatuju.
Če, bohužel. To jsem si vybral počasí, ty vole. To jsem si zase vybral den. No nic. To je nějaký property. Aha. Jedinej snoop a já ho prostě trefám. No nic. To je prostě jedinej snoop. Tak. Chtěl se teda podívat, co jsem udělal Mikeymu za to, co. Jo, dobrý, já hrám. 6 minut. Už 6 minut. Tady znovu. Okej, myslel jsem, že teď jsem grach byl něco větší, ale dobře. A tady z toho Dodge Chargera neupravenýho. Bo mám ho upravenýho, ale chtěl by to možná. Dá se tam dát roll cage? A to budu s vámi zkusit. Bravado Buffalo. Protože mám pocit, že v reálu Dodge Charger. Žádný Mustang. myslím, že to je právě ten Dodge, který byl v pátém díle Rychle zbyslek. Tam hlavní postavy ho jak používal, jak ty dvě auta používaly prostě k tomu toho konce při převozu toho, nebo prostě při tom, když vláčeli ten trezor, určitě víte všichni. A ti, co nevíte, tak se na tom prostě podívají. Já se zkusím ještě potunit, skláně se tam dát roll case nebo něco. Co to hřebe? Hodně tam dát roll case nebo něco podobného. Bumpers. Aha. Engine. Jo, chápu. Skirt. Spoiler. Dát spoiler, omega. Takový mrňavý. Turbo, to mám. To mi dělá troll cage. Mám pocit, že by mělo jít. Trochu zklamaný upřímně. A hůd taky nejde změnit. Nejde, to je asi jenom věta online. No nic. To je asi jenom věta online na nový konzole. Jo. Yeah. Trochu duchnul do toho. Sorry, omlouvám se někdy. A já bych asi teď konc, když to teda asi nejde nějak víc jako upravit, tak bych s tím dal nějaký přežívačky proti fízlům, co je na to? Protože má to vytuněný na max, tak schválně to vydrží. To nevadí, stejně to jezdí. Baron, prostě tady jezdí skoro furt. Prostě tady jezdí skoro furt, tady se auto, tady prostě jede, tady už ne, ale prostě jezdil tak tam tý čtvrtě, nebo jak to říct. V tam tý kluci prostě. A ne, trup, teda mě by kur... No nic. Jenom teda asi na fixu stavím se jdeme tam trochu potrápit, protože nechci. Nechci kloud jako rovno. Ale počkej, mám prostě ty bomby. Nemám prostě ty bomby, do třití. To je základní věc, ty bomby, a já je prostě nemám, ty vole. Půjdu dokoupit. Dáme nějaký brikule tady. Každopádně, napište mi do komentářů, jestli byste chtěli. Jako bych natáčel i videa z GTA Online, než jenom tady z GTA 5 singlu. Že bych třeba i streamoval, buď to na Instagramu, nebo jestli by to šlo taky tady. Ne. Tady to je. Jsou taky bomby. Že
25. Minigun mám, kdyby náhodou. Koupím to ještě ví. Tohle, dobrý, mám to full, tohle taky, já mám knife ani, ani bobušek, ty vole, to stydím docela. Že se vezmu záložní granáty, kdyby mi došlo taky bomby, že já je docela minus používám, tak asi bych jel asi všechno, nemám všechno ještě, to. Yes. Dobrý. Protože jsem to dostal dost. Nahrávám už. A je to zaostřený. Není to zaostřený, ale. Zaostři se. Ty vole, moment. Ale to dejme tomu zaostřený, ale není to tak. To se fakt může stát na mě. Dobrý, já takhle drž. Dobrý, že to nechám. Dobrý, konečně se... Zavřel ty dveře. Gratuluju, Michael. A proč mám do prdele zase jenom jedno světlo? No nic. Připomeňte mi teda napište, jestli byste chtěl i z GTA Online nějaký ty. Nějaký videa. Nebo streamy. To se pokusím udělat. A máme tady... Jako záležitost, kterou bychom asi měl napravit, a to jsou fízlové. Tady pohodím nenápadně takhle jednu stuky bombů. Tady taky pohodím jednu stuky bombů. Tady dám ještě jednu, aby se neřeklo. Protože tamhle pokud se nepletu je fízl. Takže už odsaď pryč a udělá to tady za chvíli. Bum. Tak jo, jenom třeba sem. A bye bye. Oh shit, já jsem se, že to... Jo, je to fízl, jsou to fízlové. Ani do toho nenastupujte vy, svině. Tak nic, takže fízl bych... My jsme měli ten pár minut, že máme 3 hvězdičky, si zvědí jak prděl. Prohážu mi to tu. Já jsem normální. Dvoje, že teda ten mikrák funguje, jestli na to vyseru. No, musel jsem přenosit ten ten kus teda. Tak to je jenom. Bukli, nebo možná ne. Bukli, jenom. Tak mi střelují. Kdy jestli jsou tak hůd. Asi bych chtěl taky využívat ty sticky bomby, ne? Tak... Takže... BUM! Dobře, já... Špatně, já už... To je docela blb... Ne! Já myslím, že on... Neprůstřelný ty kola, ty vole. Já myslím, že ty kola neprůstřelný ty vole.
A ne, že já mám plus třeba do hajzlu. Dobrý, takže jedu zpátky. Jedu zpátky do města a jedu instantně se nějak schovat, protože proti němu mám čas, když tam propíchlí kola, nebo prostě jenom jednu kolosce, ale když mám prostě propíchlí kola. Svat, já si o to ani nemyslel, to je. Ani na to je nesaté. Dobrý, takže se jdu schovat do mý velce známý schovky tady. Tak mi potřebuji backup a nemám na to vysílačky do hajzlu. Zase měl nejdřív zjistit, jestli ty kola jsou nebo nejsou nedružstvený. Já jsem si myslel totiž, že neříkej, že já jsem předtím dělal jenom vzhled. Vzhledově, aby to vypadalo jako z toho filmu. No nic. Tak já jsem teda jdu schovat. Protože využíval ty prostředí, abych se prostě schoval a teď nevím, kudy to je. Tady je druhá je. Má 5 hvězd. 5 hvězd a já mám píchnu tou předním glu. Neřekl bych, kdyby to bylo zadní, ze který bych v kůzovkách jenom driftoval, ale tady se ta přední. To mám přední. Nic, tak já se schovat a je nenajdu. Do prděla. A teď mě najdou, o co? To bylo. Mě najdou ovoce. Zlepšuji vám všem. Vezmu je tady ty zbraně a využiju je. Ale já tady to auto nechci ztratit, jo. Nechci prostě. A vezmu tady gunu a jdu střílet, protože jdu s tady karabinu a dobrý, já taky jedu pryč. Jeď pryč. Startuj! Startuj! Ty vole! To mi dáme průstřelný kola, já jsem idiot. Idiot. Jo, se tady mě už nejdou. A no, to je zase rozostření. Duháj! Ostře se. Hej. Zavostři se. Dobrý. Tak, já si rovnou i tu navigaci. Ale to trhnu. Poslepu prostě někde plus minus tady. Je to tu mírná. Dobrý, už se mnou nejezdíte, vole. Přesně jenom si pokusím víc zdrhnout. Takže to nejde, jak je tady najdou ještě. Ještě to tak. Ještě pojedu tudy. Já se jim schovám. Snad. Uslyšet? Nice, už jsem se jim schoval. Tak jo. Jedu zpátky a jdu si opravit to auto, až ještě to bude suma, tyhle. Už to úplně vidí. Kudy já jsem tu jel? Kudy, jo? Jo, je to bylo kudy.
se jim nestratil náhodou. Jo, bylo to zlo. Ne! Zaměnil i armor? Protože... Když jsem měl armor, tak by to se vydrželo, ne? Ale... No nevím. Takže páně... Jaký byl váš den ve škole? Na předu u komentářů. A... Tak... A jestli tě baví tady z toho video, tak dej like. By to byl... Merch bude soon. Merch bude... Co to děláš prděl? Aby kapotu úplně v hajdu. Do toho... Merch bude brzo... Naskladněnej, nebo naskladněnej. Brzo prostě bude můj první merch. Pusmím za 60 odběratelů, nebo prostě za... Bude to za 60 odběratelů, nebo když dáte 60 odběratelů do pár týdnů, nebo do... Nebo za toho měsíce dám limit, tak prostě udělám ten merch sám za sebe, protože... Já jsem nad tím přemýšlel trochu díl. A tak. Počkej. Zde nemám 100% armor. Engine mám. Teď. Wheels, kola. Nemám prostě neprůstřelný. Neměl jsem prostě neprůstřelný, já nechápu proč. Nechápu, proč jsem neměl 100% armor, ale... Dobře, budu dělat tak, že... Budu dělat tak, že jsem měl 100% armor, ok? Tak. Teď by neměl být problém ujet, jo? Prostě neměl by být problém, aby to auto vydrželo aspoň do půlky mapy. No, prostě neměl by to být problém žádnej. A tak. Vypadně se pijeme gohu, nahrávám. Nahráváme už 23 minut. Dobrý, tak. Jedem teda už rovnou za fýzlama. Co jsem mohl dát? Jaký vedou, kde testuji, jak je rychlý to auto. A tady bohužel nejde dát first person na PlayStation 3, takže... Pre nic. A kde máme tu stanici? Pílácí stanici, ne stanicí. Nejímaj. Tady je zatím, že jo? Nebo? Jo, tady by to asi. Už je tam, vidím ty chuje. Ty hajzly. Já půjdu asi na sniper a tyhle. Bum hlava a... Bum hlava, dobrý. To jsme měli. To jsme se ještě nějaký... Jejich náboje, to se mi vždycky hodí. A kde se zdr... Hát. Kde se zdrhat? Protože... Už je tady vrtulník a je to v řití. Tak jo, jde se zdrhat. Třeba jde spod hodou, ne? Svaťák. Mám jenom 15 těch sticky bomb, to není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý a... Co ty se tady řídíš, já mě se zadu, vole. Ty vole.
Jak profi házeč. Sticky bomb. Nebo C4. 4. A jdu nějak zdrhnout, protože jakoby... Tohle jinak nejde. To si to neděláš. Prděl. Ne. Já to seru. Teď jenom budu doufat, aby se mi to auto někde... Abych to auto tam měl. Když ne, no, tak jsem moc v hajzu. Stůj. Ty vole, stůj. Ten taky, vole, stůj. Stůj. Do prtěle, stůj. Stůj, dobrý. Dobrý, ale to auto zpátky není to celkově to samý, ale doufám, že je aspoň u... na fízlu stanici. Že bych se to vyzvat? Co? Nemůžu? Tak já se vyzvednu auto. A tak. Nemůžu. Buffalo. Je to tady. Mám ho tady. Tak. To je, že bylo opravdu, ale ty vole. No nic. Nemám se vrát tady do té garáže. Jo, myslím, jak dlouho natáčím. 27 minut. OK. Jdeme ho dát teda do té garáže a tím asi ukončím tohle video, protože už to má docela dost minut. A tak. Luxus. Tak jo. Natačíme. O, to jsou 8 minut. Dělej, načti se. Tak jo. V příštím díle bych mohl asi nakoupit nějaký auta. Do tady z té garáže Michaelovou. Protože... ta garáž je prázdná docela, to je jenom 3 auta, takže asi tak ukončím to takhle tady. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud to můžete dát like, odběr, koment, se uvidíme asi u nějakého dalšího videa. A napište mi, jaký byl ten zvuk, jo. Takže se mějte a čau. Čau.